Čau lidi, vítám vás u mýho prvního videa. Je tu se mnou Jiry Fili. Pozdrav. Hrajeme Annihilation na Gamer serveru. Canyon. A sakra, škoda. Kdyby byl úplně začátek, kdyby byl začátek, tak by se mohli jít doprostřed, protože tam vždycky jsou iron bloky. Já byl, pojď Frederiku, k němu už padá most. No, kdo neví, co je to Annihilation, tak je to vlastně minihra na 4 týmy. To jsou právě na prostředí, myslím. Je to blue, green, red a yellow. A každý tým má 75 životů na Nexusu. A Nexus je endblok a když vám ho 75krát rozbijou a zabijou vás, tak už se neoživíte. To je na hoďku. Mě to strašně seká, mám 1 FPS. Fakt? Já mám, mě se to neukazuje. Teď mám 5. Já se to neukazuje. Bude fáze 2, takže se budu moc dát Na 1, ne, mám 7 FPS. 9. A je docela se mi to jako, není to zas tak hrozný. Co myslíte, napište to do komentářů, jestli mám hrozný Minecraft. A komu se video líbí, tak ať napíše do komentářů. Ahoj. Ne, ať napíše do komentářů bagro. To v Iron dole nikdo není. Protože fáze 2. Ještě není, tak za 4 vteřiny 3, 2, 1, fáze 2. To už bylo. Kolik se mám tak, kolik potřebuju levelů, tak asi na 30. Nevíš, jak napíšu. Jenom pište do komentářů, jak napíšu do chatu, aby to už bylo ne do týmu, ale all. Iron dole je... To je... jo. Tyjo, tady se to leduje. Jo, a hrajeme na Minecraft 1.7.2. A... je to na všechny verze. Já ne. A tak, Já hraju na 1.7.8. Jede Fili ne. Jupí, nechal mi tu 4 irony. Jsem rád. A pak jsem do jámy. Aha, pal jsem ne. Ale zase tu nikdo není. Tentokrát už nazbírám rychle. Kde nás red, jo. Cože? Že na nás bere? To já nevidím. Já to Máš minimapu, ne? Já mám minimapu na 1.8. Teď hraju na 1.7.20. Proč ty nehraješ? Já hraju na 1.8. Aby byl vidět můj skin. Můj krásný skin. Jejte se.
Jinak nestojíme o hejtry, hejtujte si... Co Alasího? Co já vím, hejtujte si Johnnyho Wildovu. Ne, to nějaký blbec jsem přišel. Tak já jdu. Vystoupili masivně. Už jenom. Aha. To je masivně. Ale mám 13 FPS, kolem 13 FPS. Na 13 taky. 14. 21. Jo. Kdo píše do chatu? Nebrečte furt to tam. Dodal před družku dia večer. Tak. To znamenalo. Jeden večer. Jsem před tebou Bernarda. Já jsem mi to nebo slyším rány. Kdyby někdo někoho nabíjel. Tak. Si jdu přeměnit klas. Moment. Jo, věřím, stačí. My za chvilku uděláme asi kartu. Tak to je u nás za chvilku. Se podívám. Mě to totálně laduje. Kicked. What the hell? Co děláš srandu? Connection lost. Kick for playing or relay. Ještě 3 minuty. Děláš si... A je to na tom serveru přece byl. Je bylo úplně 100%. 3 minuty ještě, já mám. Takže až tam bude 17. To je vole, já tady mám papír a moje myš se nefekte. Ale mám i moje 2 cobblestone. Takže čau lidi, vítám vás v druhé fáze. Ta druhé části, jdu znova na Minecraft, protože si mě to klikne výstavbu. A jaký to bylo? A ne. 5. A jaký jsme byli tí? Dobrý, už jsi to vzpomněl. Právě jsem někomu hodil ten. Někomu jsem hodil jeden ironát. No tak.